koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 3 projede vlak. Osobní vlak číslo 8846 společnosti České dráhy linky S7 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti 2. Kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Zadní Třebáň, Karlštejn, Srbsko a Beroun. Pravidelný odjezd 15 hodin 25 minut. K příchodu použijte výhradně podchod.